Krásný den, tady Jizabel a Mike. Dnes si zahrajeme, možná, nebo se o to alespoň pokusíme, přesně, hru Bloodline od Zima Software, vývojářů, kteří jsou nejznámější svojí adventurní sérií Polda. Podle nalezených informací to vypadá, že hra začala vznikat už v roce 1999, akorát tehdy v počátcích se měla jmenovat Dead Tracer a mělo prý jít o kyberpunkovou akční hru. V roce 2001 se celý projekt měl přepracovat a přejmenovat právě na Bloodline. Původní datum vydání mělo být už v roce 2002, ale ani tento a ani další termíny nebyly dodrženy. Hra nakonec vyšla až v prosinci roku 2004 pro novináře a v lednu roku 2005 pak byla k dispozici pro hráče. Hra byla vydána v poměrně nedodělaném a žalostném stavu a slibovaný patch pro tuto hru nakonec nikdy nevyšel, unikl tehdy ve stejném roce, jako byla samotná hra vydána, ale jen ve formě neoficiálního a rozpracovaného, který nikdy nebyl dodělaný a navíc skoro nic neopravoval. Hra se prezentuje žánrově jako akční adventura survival horror. Na hře se kritizovalo skoro vše. Vysoké hardwareové nároky, šíleně dlouhé načítací obrazovky, nedostatečné menu hry, nezvládnuté a nefunkční souboje, kde se navíc zabití nepřátelé znovu obnovovaly, nejasný postup pro pokračování do dalšího levelu a zabagování do textur. Alespoň pár světlých stránek hry byly dubbing, hudba, grafika a příběh. Hra si nakonec odnesla opravdu špatné celkové hodnocení. Titul vyšel v krabicové podobě v češtině, ruštině a polštině a vznikl také fanouškovský překlad do angličtiny. Pátrala jsem po nějakém patchi od samotných fanoušků a nalezla jsem jeden s názvem Suite Fix. Ten by měl zamezit hlavně jednomu obřímu problému, který hra dělala. Vytvářela složky všude i mimo adresář nainstalované hry a dokonce měla vytvářet, číst a mazat soubory přímo v kořenu Windows. To měl dělat i ten nedodělaný uniklý oficiální patch. Fix by měl i nějakým způsobem dát možnost přepsat poměr stran monitoru, opravit rozbíjející a mizející dolní lištu Windows a dokonce se dá nějakým přesunem souborů v nainstalované hře vyřešit i to dlouhé načítání hry z levelu do levelu. Pardon, ale nic z toho nějako nefunguje. Tento fix, jestli jsem správně pochopila, by se neměl kombinovat s tím nedodělaným oficiálním patchem. My se s provozněním měli poměrně problém. Na desítkách i virtuálních XPčkách byla hra pro nás naprosto nehratelná. Nepřátelé nesmrtelní, nedalo se do nich praštit, oni do vás samozřejmě mohli. Opravdu se neskutečně špatně strefuje do nepřátel, nereagují na hity. Rozbila se nám celá hra po načtení saveu, točili jsme se tam na stropě, hra několikrát při loadingu spadla na plochu, či úplně zamrzla. V jedné pasáži v dalším levelu se brutálně rozbilo audio, dokonce jsme zaznamenali obří bug, když jsme procházeli zpátky skrze lokace a předměty, které jsme již sebrali, se respawnuly znovu a hra nás nepustila dál. Vypadá to, že člověk musí dělat veškeré kroky ve hře přesně do detailů podle posloupnosti a nesmí udělat nic jiného a jinak, protože hru to asi zmate a okamžitě naskočí error. Nakonec jsme se snažili skrze střihovou kartu přenášet obraz ze hry z počítače s operačním systémem Windows 7 32 bit, jenže ten se začal samovolně opravovat a hru mazat, jelikož zjistil, že hra zasahuje do složky Windows, rozbíjí celý systém. Navíc jsme si všimli, že i to originální CD, které máme, tak nemá ani digitální podpis, jestli si pamatuješ. Ale hra jako taková byla normálně hratelná na těch sedmičkách a už nám nepadala, nezamrzela, byla stabilní, nerozbíjelo se audio, bývalo by to nejlepší řešení a vyladěnost a tak dále, prostě všechno.
Nakonec jsme zkusili další možnost a hru zkoušíme hrát a přenášet obraz monitoru z herního notebooku skrze tu střihovou kartu, se kterou byl bohužel také problém, jak v rámci přenosu herců, rozlišení a obraz se nám přenášel sekaně a průškoval. Pokusila jsem se do hry, a teď se k tomu vracím, co ty si říkal, obecně implementovat ten patch i ten fix, takže i ten oficiální nedodělaný patch, i ten fix od nějakého toho fanouška, já nevím, prostě od nějakého blázna, ale ten mi úplně nešel z provozu, jako ono i když si vezmeš, že k tomu fanoušci udělali anglický titulky, je to hustý, jako mě to fascinuje. A právě jsem se pokusila teda obecně implementovat ten patch i ten fix, ale ten mi úplně nešel zprovoznit, jak ty jsi před chvílí říkal, alespoň co se týče toho zamezení rozbíjení dolní lišty, takže my už ji teďka nevidíme, když hru vypneme, rozlišení monitoru a ani přesun složek nezrychlil načítání z levelu do levelu. Fix byl tvořen na konkrétní verzi či distribuce a lokalizaci, nejde obecně zprovoznit úplně všem, co jsem se dočetla, takže pro nás bohužel to zrovna padlo, my to natáčíme a padlo to zrovna tak, že nám to zrovna nefunguje, ani tady ten fix, aby jsme měli ten poměr stran, mohli si zvýšit rozlišení, nemizela nám ta lišta a šlo to plynulejc, nejde nám to. Takže nakonec hrajeme verzi bez toho nedodělaného patche, ten fix jsem tam vložila podle instrukcí, ale zřejmě se mi podařilo jen zamezit tomu, aby hra vytvářela složky mimo adresář s tou nainstalovanou hrou, snad. Doufáme v to. Rozhodně bych nedoporučila nikomu, aby se hru pokoušel instalovat na jakýkoliv počítač či operační systém. My se budeme modlit, abychom po dohrání nemuseli celý systém přeinstalovat a že tou hrou nerozbijeme nic závažného v systému. Jelikož nás hra sama o sobě zajímá a opravdu se jí chceme pokusit dohrát, tak tomu půjdeme co nejvíce naproti a kvůli té nestabilitě a neustálého respawnování nepřátel se budeme v průběhu dívat na návod. Naštěstí ten návod není psán doslovně, takže stále budeme pátrat, bloudit, hledat a pokusíme se to dělat postupně podle návodu tak, jak je popsáno, pokud by ale v průběhu hry nešlo jinak, tak asi úplně nevylučujeme použití cheatu na nesmrtelnosti, kdyby fakt nešlo jinak, aby jsme to nějakým způsobem dokončili, kdyby se to celý rozbilo. Pokud budou nepřátelé nesmrtelní, šíleně se budou respawnovat, že už bude nedostatek lékárníček, nebudeme mít zdraví, cokoliv a tak dále. A ty šíleně dlouhé loadingy z lokace do lokace tady vystřihnu, takže to neuvidíte. No. Takhle jsme v menu. Jsem teď právě nevěděl, jestli už dočetla. Dočetla, byl to šíleně dlouhý úvod, já vím, ale chtěla jsem i ty technické věci tady říct. Občas se nás někdo ptá v komentářích, že mu ta hra nejde, jak zprovoznit, tak jsem chtěla říct i naše vlastní zkušenosti, protože my tady s tou hrou bojujeme už několik měsíců a kdyby všechno šlo, tak ji máme natočenou už půl roku. Asi tak nějak, no. Takže vlastně my tady máme jakoby načíst hru. Už tam máme nějaký save uložený a budeme muset asi znova, že jsem je nevymazal. No, v nastavení zvuk, tady si můžeme měnit akorát tak... To ani nedělej, to ani neskoušej stereo radši. A to, no. Grafiku, s tím taky asi hebat radši nebudu. A no, my jsme přemýšleli o tom, jestli to hrát 3:4 nebo rozcáplý, no, ale nakonec... No, se to rozcáplo samo. No, za prvý, ono se to, já to dokážu udělat na 3:4, ale my jsme to zkoušeli a my jak to asi už zkoušíme tolik těch měsíců, že nám, my jsme usoudili normálně, že nám se ta hra víc líbí, rozcápla. Asi tak, no. Já si nemůžu pomoct, já tomu nerozuměla, fakt jo. No, takže nastavení jsme viděli, ovládání. V angličtině dokonce, tady jako by to. Ale to je prostě klasika. To je klasika, to nás hra snad naučí. No. Tak. Oh. A hlavně to nerozbí. Aspoň ukáž 5 minut té hry. Autory jako... si necháme snad nakonec. No, přesně tak. No a když chcete odejít, tak to taky nejde. Nejde to. Skazujeme to normálně F4. Alt F4 a nazdar. Mm-hmm, tak jdeme do nový hry. Jdeme. Nevím, jestli ukážeme ten první loading, aby viděl, jak to je dlouhý. Možná jo. I když vlastně vy tam budete mít i to intro předtím, tak... No je to dlouhý, věřte nám. No. Takže jdeme na to.
noční můry. Dohání mě k šílenství. Jen pocit probuzení je jako vynořit se z černé vody a volně dýchat. Nechci nic, jen se probudit a utéct stínům, které se na mě sápou ze všech stran. Nepamatuju si téměř nic. Někam mě vezou. Ostré světlo, pak už jenom strach a šílená bolest v hlavě. Ta bolest. Probouzím se. Konečně. Jsem se sem dostal. Sakra. Nemůžu si na nic vzpomenout. A kdo vlastně jsem? Nevzpomínám si ani na svoje jméno. Musím někoho najít. Tady jsme si už mohli všimnout při té animaci, jak vypadá grafika. A ona teda finálně vyšla 2004-2005, ale začala se dělat v roce 2001. Takže ono to odpovídá, si myslím, ta grafika hodně tomu roku 2001. Mhm, nějak to tak, v tom počátcí, že oni to potom asi už úplně moc natolik nevylepšili nebo celý nepředělávali. Hele, dá se psát na stroji. Což je paráda. No tady samozřejmě víme, co máme dělat. Mhm, jako tak... Možná. Snad jo. Tady jsem měl vyndat špunt. Mhm. A sebrat zvláštní injekční stříkačku. Prázdná injekční stříkačka. No. No to jako jo, já jsem to říkal, jako, že je zvláštní, že má ty tři ty... Jo. Já nekomentoval ty, co tam psali. Jo. Tohle taky zamčený. Takhle. Tak, takhle si dřepnem. Mhm. Ta grafika, mně se ta grafika líbí, mně se jenom takhle, je hodně vidět na těch animacích, které jsou na těch cutscénách, je vidět, že je hodně zastaralá, ale co se týče toho prostředí, jo, jako toho to, nábytku, to je pěkný. To je pěkný. To má takový jako docela i ten hrůzostrašný. Vykřičník v levém horním rohu upozorňuje na důležitý předmět nebo důležitou akci. Hmm. To jsme mohli vidět vlevo, jo. Viděli jsme to. Tak, tohle je fajn, že se dá skoro všechno. Tak a teď si člověk dřepne a už se nestane. Jo, takže jako grafikou, prostředím, atmosférou mi to připomíná první Amnézi. Odborné knihy psychologie a psychiatrie. To odevřet nejde. Tak, co pak tady máme dál? Tady nic. No tak. Hele, klíček. Já bych se to zkoušel tenkrát, už to teda moc nepamatuju. Já vím, že jako... Miolastan. Raději to nechám být. Může to být cokoliv. Teď nevím, říkala jsem, že slyšíme, že je tady český dubbing. Já teďka nevím, jestli jsi to říkala v hlavě, nebo jestli jsem to řekla nahlas. To jsem si to povídala, ale teda jako... Že je kvalitní, je profesionální, že je fakt dobrý. Mrtvola. No. Měl bych si rychle opatřit nějakou zbraň. To si piš. To si piš a... To jako nefunguje. Aha. Ale dělá to zvuky. Dělá. A tady máme knížečku. Lékařská příručka. A teď já vůbec nevím, mám se na ní podívat, nebo jak ono to bylo? Já si myslím, že jo. Po přečtení Enter nebo klávesu E. Takže my si přečteme. Tady vidíme meníčko. Musíme najít Miolastan. Tady to je. Miolastan se používá především na uvolňování svalových křečí.
Jako na záchodě takhle najít, no nevím, jako co to tady dělalo. A teda ne meníčko, ale inventář jsem samozřejmě chtěla říct. Takže. Jsi to někdo čet na záchodě, no? Tady to asi nejde. Šlachy a svaly asi stáhla posmrtná křeč. Šroubovák drží v ruce jako v kleštích. No ale na to my máme. Jako v rámci té posloupnosti bychom prvně měli kliknout na něj, až potom hledat tu knížku a... Jako jo, no, to jako je fakt, no... Já se bojím, aby jsme to taky takhle nerozbili. Tak, přípravek na uvolnění svalů mám. Ty mrtvole, to asi budu muset píchnout injekční stříkačkou. A teď já nevím, jestli to nějako kombinovalo. Jo, takhle, jo, samo. Samo, jo. To ovládání je teda taky šílený. Jo, to ovládání v rámci těch kláves, vůbec to není intuitivní, strašně blbě. Člověk se to i po hodinách, nebo... Svaly asi stáhla posmrtná. Jo, to už říkal. Tak se to, jo, takhle se to dáš, se to vybavíš vlevo dole, to vidíme. A jak to použiješ? Teď. Zelovým tlačítkem. Že netuším, kdo dělal to rozvržení těch kláves, protože to absolutně není intuitivní a já, když jsem to zkoušela třeba 20krát na všech těch operačních systémech a pořád všude všechno, tak pořád jsem se to nenaučila a vždycky jsem přemýšlela, měla jsem ten zásek a vůbec jsem intuitivně nevěděla, co mám dělat. No tady už nic, takže musím jít sem, že jo? Žuši. Tak, nožejk beru. Tady je nějaká hlava. Tak, nožejk. Ještě tady něco bylo, třeba tohle to odevřít nešlo. Tak se to furt... Já si myslím, že nešlo. Jo, hle. Pravý tlačítko, levý tlačítko, takže to... Myslíš, že to je všechno? Jo, já si myslím, jo, že jo. Jako, jako můžeme jít dál. Úplně nepamatuju. Jinak dveře se otvírají, věci sbírají taky pravým tlačítkem myši. A... Je... A přesně tady o to jde. No. Vy si to strašně debilně navolujete. Jako zbraně se pak mění normálně kolečkem myši, jo, to je dobrý, ale... Budeme tady mít vůbec baterku? Netuším. No, jsme v dalším dějství, nebo... Prázdná brašna. No něco si řekne asi jako v duchu, víš, že to... Nepřečte ani. Já vždycky hnedka startuju, že to přečtu, jak jsem zvyklá. Číst všechny ty titulky vždycky. Jak ono to tady bylo? Jo, hele, očkej, tohle... To jsem ještě asi úplně nechci. No a už i tady mi to strašně připomíná tou stylizací, tou grafikou, tou atmosférou, těma zvukama, hudbou. Prostě první Amnézii i Penumbru mi to připomíná. A přitom to je ještě jakoby starší, ne? Já si myslím, že jo. Hele, tak tady si vezmem tohle a tady, no, paráda. Hned se cítím bezpečněji. Teď jsem to chtěl říct. My jsme tam v nastavení ukazovali, že tam není možnost si ani nastavit zvuky z toho dabingu nebo té hudby z té hry nějak stáhnout, protože ona je tady ta hudba hodně na hlas a vůbec není slyšet dabing, ale bohužel to nejde stáhnout. Takže občas on sice bude dabovat něco, ale my to vůbec neuslyšíme skrze tu hudbu. No, tady se jinak dalo zabagovat. Mm-hmm. A myslím si, že se dali, počkej, i házet nějakou nože, ne? Jo. A nejsou to dva druhy nožů? Jakože jedny no, jsou vrhací, jeden je jednu tohle, jsou sekací. A pak by měl být druhý, ale já teď vůbec nevím, jak ono... Nůž házecí. Aha, tady to je... Ne. My máme jenom nůž házecí, aha. Aha. Cože? To se házelo nějako... Jo, teď máme, hele, takhle. A to se tuším házelo...
Aha, a něco se děje, jasně. Takže máme tady prvního nepřítele. Jasně, takhle se hází. Utíkej! A nějako se nám to laguje. Vždycky. To jako... Tohle to není vůbec chyba vás, nás, našeho natáčení, ale je to chyba té hry. Věřím tomu, že se to takhle sekalo od začátku. Já strašně nahlas zvuk, ale to musím trošku tadyhle ubrat. Hra je tady hodně taková dramatická hudba a v pozdější fázi mám pocit, že hraje non-stop. Protože se ti nepřátelé pořád respawnujou, takže ta hudba hraje fakt non-stop. A všechny nože zbyzely? Fakt? Tak to není taky moc dobrý. Zvedni se, to jo. Dobře. Tak, jinak se dá tohle. A tady bylo něco v akvárku, že jo? Chcíply rybičky. Našel jsem malou kličku. Asi bude důležitá, když ji někdo tak dobře schoval. V knize byl útržek z novin. Tak se ho přečtám. Tak se měl podívat teda. Evelyn Hobbyová se zbláznila. Známá herečka Evelyn Hobbyová byla v podvečer přivezena do známého sanatoria pro psychicky narušené jedince Black Hill. Při představení hry Richard II. Ve Fordově divadle se herečka nervově zhroutila a všetně se pokusila o sebevraždu. Herečky se ujal sám ředitel sanatoria Dr. Brown, který... Dál už je to utržené. Black Hill, Dr. Brown... To už jsem určitě někde slyšel, ale kde? Televizor. Nefunkční televizor. Tak a teď já vůbec někoho mám jít. Ne, jsem ne, tady. Máme ho tady zase, ty. Myslíš, že je to on? Jo, protože tady mělo být jenom jednou. Jo. Tak tady si to můžeme krásně ukázat. Jak se po chvíli všichni ti nepřátelé opakovaně začnou respawnovat. A pak vám prostě dojdou náboje, protože ta hra nepočítá s tím, že ti nepřátelé se budou pořád respawnovávat. Takže pak vám dojdou lékárničky, to náboje, nějaké... zdraví. Tyjo, tak kolik toho... Ale no tak. Ale ne, neříkej mi, že je nesmrtelný. No skoro je nesmrtelný, nechápu, jak tady to mohlo přežít. To nevím, ale jestli se objeví ještě jednou, tak je to pěkně. Blbý. V čudu. Přebyl sám tu zbraň? Jo, teď když mu došly náboje. Jo. Tady to nejde. Tohle to si myslím, že bylo jenom na házení, že jo? Tohle taky nejde. No už ti ani tak... nevím. Jo, zamčené dveře. Tak, neměl bych to uložit. Vidíš, my vůbec neukládáme. Teď jak ono se to dělalo? Quit? Nechci quit. Tady. Safe. Jo. Uložilo se to? Ono se to ukládá zřejmě takhle, že ti to nic nenapíše. Já si myslím, že jo. Hej. To se strašně laguje, tyjo. Jo. Strašně bylo, by se mu to ovládá, hlampe. Vždycky tak jako ucukne. Zamčené. Počkej. Ona měla malej klíček a ten použijeme k čemu? Já nevím, na vysačce je napsáno zadní mříže. Jo, to je tohle. A tohle je? A pomocí klíčku můžete otevřít skřínku první pomoci. Jo, to už jsme udělali, tak počkej, takže... My jsme si to nechali v inventáři, my jsme to nevyhodili. No já vůbec nevím. Tady je klíčka a tady je šroubovák. A to jsme taky tady na něco někde používali, ne? To bylo tady? Zkus to. Osvědčený šroubovák. Mám to svého šroubováku. A šroubovák je v háji. Máme tady borca. Tady si zobnu.
Možná si to uložím, to je, protože... Haló, pane, můžete mi říct, kde to jsem? Nebojte se, nechci vám ublížit. Ajeje. Ty vogo, co to bylo? Já jsem chtěl běžet úplně kam jinam. Do hlavy asi nefunguje, viď? To už jsme zkoušeli. Fú. Počkej, ten se vykop od... Odkaď, tadyhle. Tady. Proč ta muzika furt, to mě tak... drásá. Mě to strašně irituje, ta hudba. Ona je dramatická, ona ta hudba je jako dobrá pro situace a chvíle, kdy tam jsou nepřátelé na blízku, ale když je to rozbitý a pořád se non-stop respawnují, tak ta hudba začne být strašně iritující, protože neslyšíte ty zvuky, tu atmosféru z té hry, to ticho, to potemnělí, nemůže vás to nějak vtáhnout, protože pořád jenom potom slyšíte tu dramatickou hudbu. Tak, tohle vůbec nevím, jako... K čemu, jak můžete tady sebrat tyhle věci? Mhm. Ale to je tak všechno, takže my teď jakoby jsme mohli jít dál. Je to všechno? Podívej se, prosím. Já se podívám. Tady jsme vylezli, jasně. A ten malý klíček my si doneseme do dalšího levelu, jo? Od tvý sestry. Já si myslím, že teď bychom měli jít sem. Jo, máš odejít. Ruka tam obtiskla. Já jsem teďka neviděla, čtu. Máme všechno. Tak. A tady by si měl jenom najít někde nějaký hasičák a přejít do další části v prvním patře. Pamatuju, ale já vůbec Takže jenom hasičák. Počkej, já vůbec myslím, jít nahoru nebo dolů. Já si myslím, že je to nahoře, ne? Nebo ne? Jestli jsme teďka v přízemí. No ty bláho. Já jsem to nejde jít. Tady je to slepý. Takže dolů. Tak dolů, tak promiň, tak aspoň to víme, jinak bychom se sem nepodívali. Něco tam nejde přečíst na té nástěnce? Tady? No, tady, není oko nějaký, očičko, není. Tady máme Roberta Kocha, nevím, to je nový. Jako sebrat nic asi nejde. A tady se dostaneme kam? Tady se to nelíbí. Nějaký tmavý. Jo, dobrý. Tohle si vemem, teda to je on. A měli bychom jít sem. A teď máme jít do prvního patra. Tohle bude vřít, nejde. Takže jdeme sem. Asi ano. Tak doufám, že se to nerozbije. Těch 7 hodin hraní třeba, nebo 8, jak tam někde psali. No. Tak to je i s loadingama, nebo ty bez. takže... Takže... Tohle úplně jsme nechci. Jsme v prvním patře. Já teď vůbec nevím, ty já to nepa... Jo, počkej, já už vím, tady byly ty. To budu šetřit toho. Tady máme první sestřičku. Ale no tak. Tak kolik pak toho potřebuješ? Dobrý, fuj. Je tady něco na sebrání. Hrozně rychle mě tam ještě jako kliká. Tyjo, nejde tady nějak, nastane nějaká citlivost. Ta hra nejde ani vypnout. Ta hra nejde ani vypnout, jak chceš. Ale ne. To je tenhle ten... Jo. Ten je strašně nepříjemný. Hele, on je tam zabagovaný, už není. Dlouho jsme neukládali. Teď mám ten pocit. Je po něm. Tak uložíme. Není. Jak může takhle vydržet? Jak může takhle šíleně vydržet? Nech mě bejt. Teď je po něm, teď. Jo. Já tě došudlám. Fuj, to se asi uložím. Je zajímavý, že ten blázen, který tam byl, víš, jak jsme to tam vypáčili tím šroubovákem, že nebyl zlej, že nebyl útočný, že po nás nešel a všichni ostatní se nás snaží zabít z nějakého důvodu, já nevím proč. Proč po nás vlastně jdou? Jako? No, protože to jsou... Zombie, no. Tam byla i ta mrtvá sestřička. Hele. Náboje, paráda. Jako tohle se mi líbí, tenhle systém, fakt, kdyby to vychytali, tak jako ta hra je, ježišmarja, je dobrá, no, ale je to teda děsně neodladěný. Jo, já věřím tomu, že kdyby ty vole, jako my jsme se tady o tom bavili, já věřím tomu. Je pilník na kofr.
mohl by se mi hodit. Jo, to si nebo takhle, já to vím, ta hra měla šílený potenciál, úplně neskutečný potenciál. Tím žánrem je to prostě český, měli bychom takovouhle, kdyby se to fakt povedlo, tak bychom měli tak kvalitní hru, která je tady ten žánr, který se moc jako netvoří. Nehledě na to, že to byla fakt jakoby taková průkopnická věc. Přesně tak. Takže to jenom jedna jako survival, příběh, adventura, akční, hororová. Jo, to je skřínka zas, to nechci. Takovýhle her moc nenajdeš. Na. A ještě česká, mohli bychom být hrdý na ní. Přesně. Hele, já si myslím, že tohle to šlo taky házet. Ale já nemyslím to jako úplně jako... Ne, vlastně počkej, já mám Ečko, když budu mačkat... Oh, co to bylo? Ty ses propadl do nějakých textur. Ale jsem zpátky. Zkus jít. Je to dobrý. Jo. Jo, je to dobrý, tak dobrý. To jsem ještě neviděl. Já taky ne. Vždycky, když jsme tady tu hru zapli, tak jsme vždycky zažívali úplně jiný bugy a úplně jiný věci, které se nám tady rozbíjely. No tak, ale... Ta hra vás vždycky dokáže překvapit tím, co se tam dá ještě rozbít. Já tě ušudlám, protože... Jako ty souboje jsou úplně fakt jasný, tyjo, to jako... Já tady sice couvou židlí, ale dobrý. Je po ní. A tady jsme měli něco? No, tady jsou někde nějaký ty spisy, ne? Tady je něco, pojď sem. To jsou seznamy pacientů. A pak tady musíme jít do té kartotéky, ne? Vlevo, no, myslím. Hele, já už to fakt nepamatuju. Hele, lékárnička. Nevím, jestli bych se měl zapomnět. A určitě. Ale no tak. Určitě. 100%. Jak se to dělá? V inventáře. Inventář. A kolik přidává? Šup. 40%. Hele, a nemám tady nějaký, co je tohle? 20%. Jenom 20, hele, dej si těch 40, protože máš 60, tak budeš mít 100, prostě o dvě, no. Že dvě, jako, to. A... Promrháme. Safe, to je důležitý. Já doufám, že se to ukládá, já vůbec nevím teď, jo. To vám hra taky neřekne. A hele, počkej, vlastně abych mohl trošku poňouknout. Zase dobře to. A ona odsaď nemůže odejít? Je tam bagla? Ne, tak už není, tak už není. Ale je tam nějaká chycená, jo. Je, trošku je. Nebo se jí nechce. Tak, teď to tady pročešem, takže... A je nic. Co mě to jenom připomíná? Co ti to připomíná? No co, teď co hrajem? V tom VR-ku. Jo. Tak, já vůbec tohle nejde. Pušpák, tyjo. Ale to je škoda. A já mám také pocit, že... Sakra, tyjo. Počkej, ty jsi lékařské knihy, ty jsi tady vlevo nesebral nic. Tady jsem sebral papír nějaký, jo, sebral. To asi budu muset přečíst. Jo. Ale chtěl jsem spojit ještě tady, ale tady si myslím, že nic nebylo, ne? Úplně. Já si myslím, že ne, co si tak matně pamatuju, ale tak určitě to tady projde. Jo, ale jde to, hele, počkej, vlastně to jsme neukázali, hele. Hustý. Tady se nedostaneme, ale nelíbí se mi ta muzika, takže se nám spawnovala zase nějaká... Co je? Aha, je takhle. To víc nejde. Jako tady asi nic neseberem. Je to teda takový roztřesený, to nikdy nebejvalo, ne? No se mi to zdá. Jinak počkej, teda tak si přečtem. Jo. Jo. To je seznam pacientů. Howard Wells, Bill Crowell, Jim Card. Jim Card? To je přece moje jméno. Konečně se mi alespoň něco vybavuje. Jim Card, spis číslo B233. Pokud najdu spisy pacientů, najdu tam doufám i ten svůj. Jasný. Já tohle nechci. To nejde to nějak úplně jinak. Tady jsou i cheaty, jo, nekecej. Jo, to je na tu nesmrtelnost, ne? Třeba. A jo, vlastně vidíš. No hele, je tady, je tady. Vole. Ale no tak, to si nemohla trefit. Ale no tak. Au. Tak tahle ta je asi respawnová. Fuh. Ná, že jo?
Jo. Jo, to je tady ta. Teď se tady bude ta druhá, ale to my nepotřebujeme, my teda můžeme jít sem. Hele. Já si myslím, že jo, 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 jo. Ty vole. Ne. Dobrý. Aha. Hele, tady jsme měli jenom najít spisy pacientů a vzít si pilník. Vzal si pilník na kov, je v brašně, přijde do další části. Ano, můžem. Takže, hele, ano. Radši uložit. Jo. Pozor, běž rychle, vůbec jí neřeš. Jo, a teď se nám to kousne. Kde jsi tady zase vzala? To bylo nějaký rychlý. Tak, jasně, tady se nám to tenkrát rozbilo úplně, že jo? Já se nám to rozbilo všude. Jo, tady. Tady chci bejt, no tady ještě ne, ale... Jak to myslíš, že tady chceš bejt? To byla ironie. Ty vole. No, já jsem se nějak seknul. A... Co to je, tyjo? No, tady jsou dva. Tohle dobrý, chci dobrý, totiž. Dobrý, dobrý, jo. Tohle to je šíleně účinná a dobrá zbraň. Jo, ale... Tu mám strašně ráda. Ale jsme teda skoro scíplí, tyjo. No, tak lékárničku si musíme dát. Mhm. Chceš to načíst, nebo? Ne, dáme hele, si lékárničku, to hrát, tak, OK. Tak jako kdybychom toto... Okay. Já mám takový pocit, co je tohle, to je taky, jo. Tě je těch 20%. Dáme si to na 90, protože ono tady těch... S prominutím idiotu bude asi víc, ale jako ono... Vzhledem k tomu, že... Jo, a tohle je dobrý. Já teď teda nevím... No. Jestli on z toho nevyleze, ale teď vám se ukážu, jestli se to teda půjde, on to... Šlo dneska, jsem to zkoušel, protože, jasně, počkat, tady. Co je? Nejde to. Nejde to. Nejde to. Ale my to umíme. Hup. A můžeme si všimnout, že tady není ani záchod, že? Není tam nic, ale já nevím, jestli tady odsaď nevyleze nějakej, tyjo, pak. Víš, jako, že si to úplně nevybavuju. Tady se dalo jít, jo, tady je... Ježišmarja! Ale jde jako na dvě rány, tyhle ty nůžky, to je fakt super, tyjo. Je to super. Taky bych chtěla mít takový doma. Tak hele, takže tady až máme... Až přijde nějaká zombie apokalypsa. No. Tady máme teda vyřešit tohle, co zase je, tyjo, jako myslíš, že tady někde je další? Nevím. Jo, někoho slyším. Tady, odsaď to jde. Tady, odsaď to jde. Hele, ale je najdu. Ránou, ty... No hele, máme ho tady. A nesmrtelný. A je to nesmrtelný. Takže máme bug. Ty seš, vole, ty seš. A na něj platilo co, pistole? Něco na něj platilo, my jsme vlastně, máš pravdu. Jo. Že si budeme šetřit náboje na nesmrtelný nepřátelé. No jako je tohle, to je fakt jako šílený. A tady to bylo nějako, počkat, inventář, pilník, Musíš na to asi zaměřit oko, jo, nebo ruku. Tady dole je tam říš zajištěna vysacím zámkem. Jo. No, tak ho... Tady dole je tam říš zajištěna vysacím zámkem. Jako já to chápu, jako rozumím, ale... Musíš si ho vybavit, ten plník, no. Teď ho máš vybavený, a teď to zkus. Aha, tak já... Ty ho Ečkem znova smažeš. Teď si ho vybavíš a pravým tlačítkem myši, ne? Nebo levým? Ty jsi říkal... No levým, to bylo... Takže by to chtěl, že by to jako ještě nechtěl udělat? Ale proč? Ty musíš totiž prozkoumat tu kancelář doktora Brauna. Já už protože vím. Protože ty nemáš žádný důvod pro to, aby si to teďka piloval, ale zl dobře, sebe. Dobře. Protože tady si můžeme všimnout, nahoře, když to ukážeš. To je kancelář doktora Brauna. Musím se tam dostat za každou cenu. Mhm. No jo, to je tak, když člověk už ví, kam má jít, snaží se to uspěchat, my to ještě rozbijeme. No. Právě nesmíme, za chvíli už nebudeme vědět, co máme naštěstí dělat. Tady dole je tam říš. Teď já ten pilník mám. Tady dole je tam vysacím zámkem. Tady dole je tam říš zajištěna vysacím zámkem. To ne.
Jo, teď. Ježiša, mám ten nůž. Dobrý. No. Teď. Utíkej. Vem si tohle a kde seš? Ještě jednou. Nemám rád. Hudba přestane. Hudba nepřestává. Tak, a teď jsme venku. Přestává, dobrý. Hele, tam něco hořelo. Viděl jsi to? Že jo, že tam něco bylo. Jo. Ale mi to se tady zdrželo, teda absolutně nechci. Tamhle je nějaký. A v tom nic nebylo, i když jsme to tenkrát zkoušeli. Já si myslím, že tady vůbec nic není. Nemá cenu vůbec tady jakoby prolejzat. Tak, a teď to tady... Nám vlevo svítí ten vykřičníček. Teď to tady uložíme. Já doufám, že to ukládá. A co si pamatuju? Je tady nějaký otvor. Sem použijeme ten malý klíček. Jasně. Jo. Tohle se... Jako to ovládání je spíš puzzlová logická hra. Máme další žánr. Přesně. Máme další žánr hry. Tak a máme tady krásnou... No tak... Stará bambitku. Soubojová pistola. Která je teda poměrně účinná. Co jsem tak jako vyzjistil. No tak... Tak jako co? Jo, no. Dobrý. No a tady slyšíme tu hudbu, no. Ty vole. Ta hudba je šílená. Jako na budování nějaké atmosféry tohle to prostě, takhle to nejde. Tady to nejde odevřít. No nejde. Tohle taky ne, no, takže jenom tadyhle. Ale no tak. Německé vědecké knihy. To je to Německé samý. Vědecké knihy. Pán doktor Braun jako měl sesly, ty. To jo. A tady máme jeden šuplík, ale. Nějak to neokomentuje. Druhý šuplík a třetí a nic, jo, to nic moc tady, ty jo. Ještě tadyhle jsou šuplíci. Tady taky nic, taky nic a... Taky nic. Taky nic. Mhm, tak tohle se brat nejde a tady jo. Ale moment, já si nejdřív si přečtem ten. No. Ta muzika je strašná. Ta muzika je fakt šílená. Všechno je tady nějaké divné. V každém případě musím zjistit, co se to tady děje. Já se omlouvám, já jsem to měl přečíst někde, tyjo. Takhle, kde zrovna nebudu bláznit, že jsem blízko u okna, blízko u dveří, protože to je fakt. Jako v tobě to má probudit právě ten strach toho, že hraje ta hudba, že někde v blízkosti někdo je. Ale tady... No, jako kazí to úplně. Tu atmosféru, úplně šíleně. A tak pěkný dubbing. Kde je. Tak pěkný dubbing. Profesionální, kvalitní. Děkuji. Jsme ho sebrali nebo ne? Snad jo. Jo. Jo, sebrali. Silovaný papírek. 0712. 712. Ty vogo. To je zlo, no. Tak, ale dobrý je, že si to nemusíte pamatovat, že on si to pamatuje za vás. Asi autoři, vývojáři nedokázali ani udělat nějaký zadávání nějakých čísel, ne? Tak proto to takhle ulehčili. Co pak tam máme? To je úlovek. Je tady nějaký amulet, klíč, náboje a zápisník. No je toho docela hodně. A dá se to nějako to? Takže zápisník, medailon. To jsou 12 kulí, tyjo, prach a broky. Aha. První pomoci, tohle to už třeba nepotřebujeme, že jo, vůbec jsem už tady je.
kolikrát člověk nadává, že jednou použije, já nevím, páčidlo a zmizí mu z inventáře, ale tady by se to uchovává úplně fakt zbytečně, pokud se tam nebudeme vracet nebo něco, ale to asi ne. Tak a tady nebo máme že bychom to znova použili. No, máme jako speciální místnost pro mítací. Tady máme nějaký páni doktoři. No, to vypadá jako cautka. A teď já se nevím, dá se, jo jasně, seber to, takže to my máme jako už nábojů docela dost. Co chci sebrat? Ne. Ona ale blíž už nejde, tyjo. Teď. A tady? A tak aspoň tohle. To je konzerva, ne? Těch 20%. Takže jo, tak jdeme si... Sakra, jako ovládání, tak je hrozný. A vůbec jsem mám takový pocit, že to dělalo předtím. Nevím teď, jestli to není tohle klávesnici nebo to. Tak jdem to zkouknout video. Co tady dělá německý lékař? Vypadá to na laboratoř z druhé světové války. Tak. A to by tady mělo být tak nějako vše, že jo? Jestli se... Snad jo, já se radši podívám. Přesvědčíš. No a já si vyměním... Jo, vemu si tebe. Už jsme prostudovali všechny ty papírky a všechny ty věci, co jsme sebrali. Jestli jsme si je přečetli. Jo, můžu se podívat to, myslím si, že tohle nejde a všechno už je přečtený, už tady nic jiného nemáme. Dobře. Takže jdeme... Jo, máme jít exit do přijímací místnosti. Ale bojím se... Ty jo, vyskoč tam. Bojím se, že tady zase budu blbouni, že jo? No jasný. Nesmrtelný. To ne, to ne, že ne. Je nesmrtelný. Je. Ale no tak. Ale tohle není. Ale ne. Proč ty jo? Těch má málo. Dobrý. Jako tohle je fakt blbý, no. Počkej, my ho zabijeme, začne hrát hudba, co? A my máme jít do sem, že jo? Do přijímací místnosti. Dál. Tady, doufám, že se nám to tady nerespawnovalo, tak je to v cajku. A tohle furt nejde bude vřít? Nejde. Tak jdeme dál. Možná se to mě uložit. Jo, tady to vypadá hodně nepříjemně. Já teď nevím, jestli to mám pozbírat takhle asi nejdřív, než tam bude ten. Ty, ale já nevím, co tady všechno bylo. Sponka tady. Ona má sponku, ne? Sponka do vlasů. Jo. Třeba se bude k něčemu hodit. Takže máme. A tady už nic nebylo, a tady, no tady asi ne. Měli jsme nějaký lak. Velký lak. Hele. To je monet. Ale no, koho pak tu tady máme? Další. Ale počkej. Holky. Postupně, postavte se do řady. Holky. A neměli tady se zjevit až to, až tady potom? Asi jo. Tak, tady to budeme. Co tady máme? Tady můžeme něco napsat. Tohle sebrat nejde, tady se jde podívat. Kniha příjmu... S posledním datem 26.10.1968. To už je dávno. Hele, tu máme ten stejný obraz. Tohleto asi nic nefunguje. Co to bylo? Náboje? Asi zřejmě, že jo? Tady nic. Mně to všechno přijde vždycky jak nějaký papírky. Já nevím. A? Sakra. Uj. Jsem si lekl.
Okay. To za divnou hudbu. A raději to vypnu. Vypni. Tak a tady tak by měl... tenhle ten dramatický pohled a zoom. Uni, nebo mě kousne. Dobrý. Dobrý. Já to chci vylutovat. A telefon nejde a nepůjde, viď? Nejde. Tak a tyjo, to se tak strašně špatně ovládá, ale to je fakt asi tím počítačem, protože na tom druhém si myslím, že to bylo lepší. No počítačem, herním notebookem, no. No. Tak, a jak ono to... Tady, jo. No a je to. Já věděl, že se mi ta sponka bude hodit. Tak a teď se prosím tě podívej, jestli máme všecko. Když to seberu. Jo, když člověk hraje tady tu hru, tak má strašnou radost i s tím, že to funguje a že tou sponkou otevře tady tu skříňku. To je taková radost. Takže máme nějakou hlavičku, sponku jsme sebrali a teď sebereme klíče. A kazetu ještě? Ne, to je konzerva, jo, hle, to je... To počkej, to lupnu. To vůbec nemusím tahat. A když lupnu jo, tohle... Jo, vezmeš klíče a máš jít zpátky do levýho křídla přízemí. Že jo, jeď, to bylo... A odtud máme... Jít dolů. Na schodiště a přijdete pomocí klíčů do sklepení. A tam jsme nějako skončili tenkrát. Mm-hmm. Takže beru klíče a asi zdrhám, protože... Když vlastně obě řekl, že ještě něco nemám, viď? Ale víš co, i tak bychom to mohli rozbít. Protože on by potom to mohl už opakovat, že by se to rozbilo a on by říkal i přesto, že bychom už všechno měli, že nemáme. Už? Jo, už. Tak. Ale počkej, my stejně musíme jít ještě zpátky, takže další ne. Ale, tak schválně, je to rozbitý, není... Je to dobrý, je to je dobrý. Je to dobrý. Jestli zatím. Furt nic ne to? Nejde to. Ty máš nějakou uchylku na záchody. Bez záchodu. Uj. Na záchody bez záchodu, takhle. Ty, já se tam jednou zaseknu. No. Počkej, já teď mám jít zpátky, takže jsem. Je to tak. Jo. A zase jsi to neuložil. A už šli. Tak, ježiš, tady zase budou ty sestřičky na ty, hele, pryč. Zatím nic neslyším. Tady to probíhání jenom těma lokace, to je fakt, to je tragédie. Kouma by nebyla, kdyby tam nebylo to načítání, ale... No, asi nám vývojáři dávají čas, aby jsme si rozmýšleli a doumali... Taktiku. No, já jsem myslela nad tím příběhem, jakože to má hloubku a... Jo, počkej, to bylo rychlý. Tak to bylo docela rychlý náčet. Tohle furt nejde. A teď máme jít dolů, vejtah nejezdí, takže... Tady vím, že byl taky nějaký takový, no jasně, pojď ty maličkej. Hele, on jde až úplně za tebou, po těch schodech. Poškrábe zádinka. No je to. To je to jako strašně trhaný teda. Takže tak, jak to vidíte, vy to vidíme i my, by se dalo říct. Teď se nedalo něco sebrat, dalo, tady papání a... Papání a náboje. Ale no tak, a tady v koši, hele, to je... Hele, konzerva. Tak to je dobrý. Tak jo, hele, no tady... Tady máme teda další, to už je ten sklep. Asi sklepení, ano. A tam jsme to ještě hráli, takže víme, já jsem se vlastně dostal až někde do pitevny nebo něco takového, ale to je úplně... Kousínek, jako... To už je jako za chviličku, takže... Pak už budeme fakt bloudit a... Tady jako ještě víme, no, takže... Ale viděl bych to, že tady asi bych to pro dnešek ukončil. Ať máme taky něco na příště. A hlavně, ať to není tak dlouhý. Takže... Jako ta hra nás vážně zaujala, my to nehrajeme kvůli tomu, aby jsme nějak to kritizovali.
my fakt věříme, že to mělo potenciál, mělo. Vidíme to tam, vnímáme to, líbí se nám to i přes to všechno a fakt to nenatáčíme kvůli tomu, aby jsme se někomu vysmívali nebo se tomu, no prostě ne, jako, aby jsme se tomu vysmívali nebo to nějak schazovali, my to chceme natočit, protože jedna z těch věcí, co jsem četla, je světlá stránka toho příběhu a já jsem na to strašně zvědavá, na ten příběh v tom pozadí. Pokud se to počítá do plusů a pozitiv, tak chci vědět proč. A je to s dubbingem hlavně, i když to je strašně nevyvážený s tou muzikou, ale tak hod. Je to tak, no. Takže ale od nás to je pro teď vše. Uvidíme se zase příště u dalšího dílu a zase někdy ahoj. Ahoj.